Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 24.8.2022 a já mám pro vás tady nějaké ty zprávy. Nejdříve se podíváme do včerejška, připomeneme si Slovenské národní povstání a pietní akty, které se konaly v Praze 6. Potom vám pustím převzatý pořad dnešní aktuality Tomia Okamury, který vás informuje o tom, co se děje v té naší vládě. A to, co prozradí dneska, je opravdu nechutný výsměch lidem. Vláda Petra Fialy ODS po 3/4 roce slibů před chvíli zveřejnila parametry úsporného tarifu, kterým slibovala pomoc lidem s drahými energiemi. No a nakonec to bude pouze v průměru okolo 1000 korun. Přitom vláda Petra Fialy, ODS, migrantům z Ukrajiny v České republice na dávkách již vyplatila pouze za červenec téměř 1 000 000 000 korun. Takže vláda nebo stát peníze má, kdyby chtěli, tak mohou pomáhat českým občanům. Takže opravdu si to poslechněte, dozvíte se toho mnohem víc a potom, co uslyšíte tu tvrdou realitu a to, co se dnes tady děje, tak vám pustím dvě písničky tematické a po těch dvou písničkách se zase dozvíte něco z Vatikánu. Tentokrát papež vyjádřil soucit nad trpícími lidmi, jak z Ukrajiny, tak z Ruska a soucit nad zavražděnou dívkou, která zemřela při atentátu a shořela v autě. Takže v tomto se papež teda zachoval mnohem lépe, než jistí lidé v naší české vládě. Pak je tam ještě informace, že papež nařídil všem dikasteriím, úřadům, který vlastně souvisí se Svatým stolcem, že musí převést do určité doby veškerý majetek do banky, Vatikánské banky JOR. Takže nad tím se taky můžeme zamyslet, co papeže vedlo k tomu, že chce nashromáždit veškeré majetky ve vlastní bance a chce mít vlastně veškerý majetek doma pod pokličkou a ne u jakéhokoliv jiného finančního úřadu. Takže vám přeji pěkný poslech. Včera 23.8.2022 se konaly za hustého deště na Praze 6 dva pietní akty k 78. výročí Slovenského národního povstání jako vzpomínka na československé letce a československé zahraniční vojáky, bojující proti nacistickému Německu, kteří se účastnili i bojů právě v rámci Slovenského národního povstání. První se konal u pomníku československých letců padlých na bojištích druhé světové války na náměstí Svobody a druhý následoval na Vítězném náměstí u pomníku československých zahraničních vojáků padlých na bojištích druhé světové války, které každoročně organizuje Český svaz bojovníků za svobodu, ČSBS. V projevech byl vyjádřen vděk účastníkům Slovenského národního povstání a spojencům. Rovněž vyzněl nesouhlas s překrucováním dějin druhé světové války a role velké spojenecké protihitlerovské koalice. Mimo jiné jsme se dozvěděli od zástupce Sdružení českých zahraničních letců Východ, které spolupracuje s ČSBS, že bylo ministryní obrany vyřazeno z memoriálních spolků armády České republiky.
To je opravdu neuvěřitelné, co si zástupci této nevlastenecké vlády dovolují, a z jejich zlovůle se tyto pietní akty oproti minulému roku již nekonaly za účasti vojska. Zúčastnili se a promluvili a položili květinové dary. Poslanec za SPD Jiří Kobza, který je rovněž kandidátem do Senátu na Praze 10. Europoslankyně a předsedkyně KSČM Kateřina Konečná, místopředseda KSČM Milan Krajča a místopředseda Trikolory Josef Sláma. Dále tajemník Sdružení českých zahraničních letců Východ Pavel Šmidrkal, předseda vojenského sdružení rehabilitovaných armádou České republiky, podplukovník ve výslužbě Petr Mrázek, předseda sdružení vojenských a válečných veteránů ČSBS, plukovník ve výslužbě Bohuslav Holub a za ústřednou radu Slovenského zvezu protifašistických bojovníkov Kamil Krištofík. Pietní akty uzavřeli předseda UVČSBS Jaroslav Vodička a místopředseda UVČSBS Emil Kulfánek. Tentokrát vzhledem ke zdravotnímu omezení pietní akty neorganizovala ani nemoderovala doktorka Ilona Millerová, ale byla i přes nepřízeň počasí přítomná a položila u pomníku květiny za společnost generála Milana Rastislava Štefánika, jejímž je rovněž členem. Já, Monika Piloni, jako koordinátorka Salviniho zahraniční sekce Ligy Lega nel Mondo pro Českou republiku a Slovensko, jsem měla tu čest položit květiny na důkaz úcty k našim předkům, kteří za nás bojovali a položili své životy za naši svobodu, která je i nyní bezprostředně ohrožena. Ze stejných důvodů jsem měla tu čest být také vyslancem italské generální odborové organizace UGL, Unione Generale del Lavoro, a položit při této příležitosti květiny jako nominovaná zástupkyně v konzultě UGL pro Českou republiku a Slovensko. Těchto akcí bych se účastnila i bez zastupování zahraničních subjektů, protože mi záleží na mé rodné zemi a na svobodě. Svobodné rádio je tedy také tam, kde je třeba hájit pravdu a svobodu slova. Jsme tu pro svobodné lidi, jsme vlastenci a bojujeme proti lžím. Zde vám ještě přečtu vyjádření k tomuto výročí od Jiřího Kobzy, poslance SPD, kandidáta do Senátu na Praze 10. Takže cituji. Výročí slovenského národního povstání je v posledních letech bohužel záležitostí, o které politici a média hlavního proudu téměř vůbec nehovoří. A proto patří velké díky Českému svazu bojovníků za to, že tohle mírně pozapomenuté výročí na událost zásadního národního významu každoročně důstojně připomíná. Jde totiž o velmi důležitou připomínku počátku klíčového činu ozbrojeného odporu proti tehdejšímu klerofašistickému slovenskému režimu a potažmo i proti nacistickému Německu, jehož byl tento režim naprostým vazalem. A to se dnes bohužel moc nenosí, protože žijeme v době, kdy se ve veřejném politickém a mediálním prostoru
velmi často a mnohdy i záměrně a cíleně přepisuje a falšuje naše moderní historie. A to nejčastěji právě v souvislosti s druhou světovou válkou a jejími výsledky. Zcela v intencích hesla, kdo chce ovládat přítomnost, musí nejprve ovládnout i minulost. Cílem těchto snah a politických her proto bývá právě i slovenské národní povstání a jeho odkaz. Přitom je nepochybné, že toto povstání bylo největší a nejdůležitější ozbrojenou protiněmeckou akcí na území někdejšího Československa. Akcí, která jasně dávala Evropě a světu najevo, že Slováci většinově nechtějí být kolonií nacistického Německa a že touží po návratu ke svobodné a demokratické společnosti, jakou bylo přes všechny jeho dílčí chyby, neduhy a nedostatky předválečné Československo. Mimochodem, slovenského národního povstání se aktivně se zbraní v ruce účastnilo i více než 2000 Čechů a bylo tudíž i důkazem silné československé sounáležitosti, ke které se i já hrdě hlásím. A ano, bojů v rámci slovenského národního povstání se aktivně účastnilo i mnoho tehdejších slovenských a českých komunistů. V rámci historické pravdy nemá smysl to zamlčovat a už vůbec to není důvodem k tomu vydávat slovenské národní povstání za nějakou čistě komunistickou politicky a ideologicky motivovanou akci. Není tomu tak. Toto povstání mělo skutečně celonárodní a demokratický charakter. Jeho cíle byly a dodnes jsou hodny úcty a výročí tohoto povstání by klidně mohlo, či spíše mělo, být vzhledem k naší společné minulosti se Slovenskem a Slováky i českým státním svátkem. Slovenské národní povstání stále zůstává důkazem odvahy, hrdinství a sounáležitosti našich dvou bratrských národů v boji proti německému nacismu a důkazem toho, že naše tehdejší osvobození nám nespadlo do klína, jak nás o tom mnozí dnešní rádoby experti přesvědčují, ale bylo prolito krví našich předků. Vzpomeňme dnes i na statečnost a obětavost všech civilistů, kteří tehdejším povstalcům a partizánům pomáhali, protože tím riskovali životy své i životy svých rodin, kterými mnozí z nich tehdy i skutečně zaplatili. A vzpomeňme i na statečné velitele tohoto povstání, generály Rudolfa Viesta a Jána Goliána, které Němci popravili. Zasloužili by si zcela určitě in memoriam i nejvyšší vojenské vyznamenání České republiky. A hlavně také nesmíme zapomínat na zvěrstva, která Němci po potlačení povstání páchali na slovenských civilistech. Mimo jiné bylo vypáleno a vyvražděno na 90 slovenských obcí. Němci a jejich slovenští přisluhovači tehdy rozpoutali na Slovensku teror, při kterém bylo více než 2000 civilistů popraveno bez soudu, včetně veřejně prováděných poprav. A téměř 10 000 dalších osob bylo odvlečeno do koncentračních táborů v Německu. Mnozí se odtud již nevrátili. Německé oddíly v čele s nechvalně proslulým SS komandem Edelweiss dále při svém řádění mnoho z nich obzvláště trýznivým způsobem
jako třeba v rozpálených pecích vápenky v obci Nemecká. Po skončení války bylo na Slovensku v této souvislosti odkryto přes 200 masových hrobů. Tohle všechno mějme na paměti, když se dnes například zpochybňuje odsun Němců z tehdejšího Československa a když někteří čeští politici jezdí na německé sudetské sjezdy, kde poníženě a podlézavě hovoří třeba o tom, že by příště tyto sjezdy měly probíhat v České republice. Čest, sláva a úcta památce hrdinů slovenského národního povstání. Nikdy nezapomeňme. A nyní, milí posluchači, uslyšíte převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, lídra SPD. Tomio Okamura natočil dnešní aktuality. Je to horký komentář 24.8.2022. A já vám řeknu jenom v rychlosti na začátek úvod. Takže horký komentář 24.8.2022. Tak tohle je už opravdu nechutný výsměch lidem. Vláda Petra Fialy, ODS, po 3/4 roce slibů před chvílí zveřejnila parametry úsporného tarifu, kterým slibovala pomoc lidem s drahými energiemi. Výše podpory bude v průměru pouze kolem 1000 korun měsíčně. To si dělají srandu, píše Tomio Okamura na svém facebookovém profilu. Mimo jiné se dozvíte, že premiér Petr Fiala dnes navíc otevřeně lhal, když řekl, že na celkovou pomoc občanům proti inflaci vyčlenila vláda 177 miliard korun. A ještě předtím se dozvíte, že přitom peníze stát má na to, aby pomohl lidem s těmi drahými energiemi. Jen za červenec vyplatila vláda Petra Fialy, ODS, migrantům z Ukrajiny v České republice na dávkách téměř 1 miliardu korun, přesně 887 milionů. Fialova ukrajinská vláda pomáhá každý měsíc Ukrajině a Ukrajincům miliardami, ale na české občany úplně kašle. Takže teď vám pustím tento převzatý pořad, abyste slyšeli sami, jak vám Tomio Okamura vysvětlí, co se děje v té naší, v uvozovkách, ukrajinské vládě na území České republiky. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu u horkého komentáře. Tak tohle je už opravdu nechutný výsměch lidem. Vláda Petra Fialy z ODS po 3/4 roce slibů před chvílí zveřejnila parametry úsporného tarifu, kterým slibovala pomoc lidem s drahými energiemi. Výše podpory bude v průměru pouze kolem 1000 korun měsíčně. To si dělají srandu? Vždyť lidem zdražily zálohy na energie i násobně. Navíc zdražily i potraviny. Fialova vláda nemá řešení a měla by podat demisi. Miliony našich občanů se kvůli Fialově vládě řítí do neřešitelné situace. Navíc vláda neřeší příčinu zdražování, ale následek. A v průměru 1000 korun měsíčně opravdu lidem s tím prudkým zdražováním nepomůže. Přitom peníze stát má. Jen za červenec vyplatila vláda Petra Fialy z ODS migrantům z Ukrajiny v České republice na dávkách téměř 1 miliardu korun, přesně 887 milionů korun, jen za červenec. Fialova ukrajinská vláda pomáhá každý měsíc Ukrajině a Ukrajincům miliardami, ale na české občany úplně kašle. Premiér Petr Fiala dnes navíc otevřeně lhal, když řekl, že na celkovou pomoc občanům proti inflaci vyčlenila vláda 177 miliard korun. To ale není pravda. Největší položkou z této částky je totiž valorizace důchodů, které ale dochází automaticky kvůli inflaci na základě zákona, který byl přijat již dříve. Fialova vláda
na tom tedy nemá vůbec žádnou zásluhu a musí valorizovat při této inflaci stát automaticky. Navíc, když se vloni hlasovalo o zvýšení důchodů na letošní rok, tak poslanci současné Fialovy vládní pětikoalice hlasovali proti zvýšení důchodů. Důchody se takhle to zvyšují nad rámec zákonné valorizace pouze díky hlasům poslanců SPD a ANO. Hnutí SPD předložilo konkrétní desatero řešení Fialovy drahoty. Jsou to tyto návrhy. Za prvé odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Za druhé odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Jak víte, tak ceny těchto nesmyslných emisních povolenek, které uměle zdražují energii, tento systém těch emisních povolenek, tak dokonce trhá úplný rekord v uplynulém týdnu. Prodej levné české elektřiny napřímo českým občanům navrhujeme a firmám a přes unijní energetickou burzu pouze prodej přebytků. My všechny tyto návrhy navrhujeme už měsíce. Za čtvrté obnovení národního importéra plynu a nákup levného plynu přímo od producentů, nikoli přes německé překupníky třikrát až pětkrát dráž, jako je tomu v současnosti. Ten stejný ruský plyn Česká republika nakupuje třikrát až pětkrát dráž přes německé překupníky. To přeci nemá žádnou logiku. Ale Fiala to nechce změnit. Za páté, obnovení národního zpracovatele ropy. Za šesté, zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují elektrickou energii pro spotřebitele. Za sedmé, navrhuje SPD zajištění potravinové bezpečnosti podporu českých zemědělců a potravinářů. Za osmé, navrhujeme přechodné snížení DPH u energií, pohonných hmot, základních potravin a léků a snížení ceny těchto komodit. DPH na základní potraviny by mělo být sníženo až k nule, podle našeho názoru, jako to udělali Poláci. Za deváté je potřeba snížit neúčelné výdaje státu, o tom jsem mluvil mnohokrát. A za desáté je potřeba srovnat podmínky tuzemských a zahraničních firem působících v České republice. Zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty, které v České republice generují obrovské zisky bez zdanění v České republice. A také je potřeba zavést zdanění a vyvádění nezdaněných dividend z České republiky nadnárodními korporacemi. Jenom tady by Česká republika získala až 75 miliard korun. To znamená, platí to, co má SPD v programu, že my odmítáme zvyšování daní pro české firmy a české občany, to platí. Ale ty nadnárodní firmy, které tady, ty cizí nadnárodní firmy, které tady podnikají, tak tady prostě neplatí všechny daně, přestože tady generují zisk. A je to prostě problém. Je to prostě na základě výjimky z Evropské unie. A Fialova vláda, ale i Babišova k tomu servilně mlčí. A mlčeli. A tyto všechny naše návrhy, ale vláda ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN odmítá přijmout. A dostává tak čím dál tím více našich občanů do existenčních problémů. Taková vláda prostě nemá důvěru našich občanů a měla by podat demisi. Ostatně 80% lidí už Fialově vládě nevěří, podle různých průzkumů. A přední politici vládních stran jsou navíc zapojeni v korupci. Ještě k té elektřině, kdy Česká republika je soběstačná země v elektřině. My vyrábíme levnou elektřinu v dostatečné množství. A proto my říkáme, už jsem to říkal v tom bodě 3, aby se nejprve naplnili potřeby našich občanů a firem tou naší levnou elektřinou. Až přebytky, aby se prodávaly na tu unijní burzu. Vláda Petra Fialy to nechce udělat. Kvůli Německu a Rakousku. Prostě jsou tak servilní vůči Evropské unii, to není mu snad možný. Přitom Francouzi to udělali. To je snad nejhorší vláda, která tady byla od roku 1989. Již v září budou komunální a senátní volby. A ty budou referendem o vládě. Občané mohou vládě Petra Fialy v září vystavit účet. Přijďte prosím k volbám a podpořte opoziční SPD. Mimochodem, cena elektřiny na Evropské energetické burze v Lipsku, to je ta unijní burza, překročila tento týden hranici 700 eur. To znamená, je to přibližně 17 000 korun za megawatt hodinu. Je to absolutní rekord. Jen za pondělí si připsala více než 25% navíc. Teprve před týdnem přitom byla cena o 200 eur nižší a činila 500 eur za megawatt hodinu. Vyzýváme vládu Petra Fialy, aby ČEZ přestal vyvážet a současně přestal nakupovat elektřinu na unijní burze v Lipsku a zajistil nízké ceny elektřiny pro českého občany a firmy tím, že nejprve se naplní potřeby českých občanů a firm tou naší levnou elektřinou a případně se vyváží pouze ty přebytky. Takže dneska je situace taková, že ČEZ vyrábí z jádra elektřinu 1 megawatt hodinu za přibližně 250 korun.
aby pak nakupoval zpátky v Lipsku za 17 000 korun tu naší levnou elektřinu. To je neuvěřitelný. Vláda Petra Fialy a k čemu nás a ten diktát z toho Bruselu, z té Evropské unie. Vláda Petra Fialy kašle na Evropskou, kašle na Českou republiku a naše občany. Oni se prostě zaprodali cizině. Oni prostě dělají to, co chce Brusel, co chce Washington, co chce Berlín, ale úplně vláda kašle na české občany. A nebo co chce Ukrajina. Toto šílené zdražování přitom přivádí lidi do chudoby a přivede ke kolapsu hospodářství naší země. A další dnešní zpráva. Češi platí za mobilní služby nejvyšší ceny v Evropské unii. Další důkaz toho, že jsme v pozici kolonie Bruselu a západu. Maloobchodní ceny mobilních služeb v České republice jsou nadále nejvyšší v Evropské unii. I když ve střednědobém horizontu dochází k určitému poklesu maloobchodních cen, ceny v jiných zemích EU klesají rychleji než v České republice. Tuto skutečnost potvrzují také nejnovější data a analýzy Evropské komise. Uvedl Český telekomunikační úřad. Je to státní úřad. Podle analýzy Českého telekomunikačního úřadu jsou ceny mobilních služeb i o 150% vyšší, než je průměr EU ceny mobilních služeb v České republice. 1 GB dat je pak dražší o 201% u nás, než je průměr v EU. A vláda s tím vůbec nic nedělá. 3 operátoři provozují dohromady 96% SIM karet. Vidíme, že zde existuje oligopol a nízká konkurence. Pokud volný trh nezajistí konkurenci, je potřeba, aby zasáhl stát. Odmítáme diktát korporací. Český telekomunikační úřad už chtěl v minulosti několikrát zasáhnout, ale nelíbilo se to Evropské komisi a vláda k tomu mlčí. My v SPD nesouhlasíme, aby se nám Brusel pletl do našich vnitřních věcí. Nechápu, proč by český spotřebitelé měli platit nejvíce v EU. A vláda Petra Fialy s tím opět vůbec nic nedělá. Přitom telekomunikační služby využívá každý občan, takže je potřeba také pracovat na tom, aby to bylo levnější. Tak to byl můj dnešní horký komentář. Asi vidíte, že jsem z toho hodně, řeknu zároveň, rozčilený, protože už já mám dost týhletý Fialovy vlády. Oni se tam naparují ve sněmovně, jako kdyby byli mistři světa, kašlou na občany České republiky a já myslím, že opravdu je potřeba jim v těchto zářijových komunálních a senátních volbách, a to je to řešení, ukázat, co si o této vládě myslíte vy, občané České republiky. Takže přeji, ať se daří, děkuju, že jste sledovali toto moje video a já se s vámi těším zase brzy na viděnou na svém profilu. Mějte se hezky a ať se daří. Takže po tom, co jsme se dozvěděli, si myslím, že bude nejlepší, když si dáme písničku, protože opravdu teda to jsou zprávy naprosto neskutečné. Ještě, že nás Tomio Okamura informuje, co se opravdu děje, protože z tisku bychom se to opravdu těžko dozvěděli, jak vlastně to reálně je a co nás vlastně čeká. Josef Kupčík a jeho hudba. Kašpar a Máváš vlajkama. Dvě písničky, které se tematicky hodí. A nyní se podíváme na zprávy na Vatikán News. Dnes, 24. srpna 2022, se papež vyjádřil k válce na Ukrajině. Papežova slova k válce na Ukrajině v den ukrajinské nezávislosti. Během středeční generální audience 24. srpna ve Vatikánu v den výročí ukrajinské nezávislosti a zároveň přesně půl roku od začátku útoku Ruska na Ukrajinu se papež František opět důrazně vyjádřil k probíhající válce. Jeho slova přinášíme v plném znění. Znovu vyzývám k modlitbám k Bohu za mír pro milovaný ukrajinský lid, který již 6 měsíců trpí válečnou hrůzou. Doufám,
že budou podniknuty konkrétní kroky k ukončení války a odvrácení rizika jaderné katastrofy v Záporoží. Nosím v srdci vítězně zejména ty, kteří jsou v choulostivých podmínkách, a žádám odpovědné orgány, aby se zasadili o jejich propuštění. A myslím na děti, tolik mrtvých, pak tolik uprchlíků, je jich tu tolik přítomno v sále, tolik zraněných, tolik ukrajinských dětí a ruských dětí, které se staly sirotky, a sirotství nemá národnost. Ztratili otce nebo matku, ať už jsou to Rusové nebo Ukrajinci. Myslím na tolik krutosti, tolik nevinných, kteří platí za šílenství. Šílenství na všech stranách, protože válka je šílenství a nikdo ve válce nemůže říct, ne, já nejsem šílený. Šílenství války. Vzpomínám si na tu ubohou dívku, kterou v Moskvě vyhodila do povětří bomba pod sedadlem auta. Za válku platí nevinní. Nevinní. Zamysleme se nad touto skutečností a řekněme si, válka je šílenství. A ti, kdo vydělávají na válce a obchodu se zbraněmi, jsou zločinci, kteří zabíjejí lidstvo. Pomysleme na další země, které jsou již více než 10 let ve válce. Na Sýrii. Pomysleme na válku v Jemenu, kde hladoví tolik dětí. Pomysleme na Rohingy, kteří bloudí po světě kvůli nespravedlnosti, protože byli vyhnáni ze své země. Ale dnes, 6 měsíců od začátku války, myslíme zvláštním způsobem na Ukrajinu a Rusko. Obě země, které jsem zasvětil neposkvrněnému srdci Panny Marie, kéž ona, matka, zhlédne na tyto dvě milované země, kéž pohledne na Ukrajinu, kéž pohledne na Rusko a kéž nám přinese mír. Potřebujeme mír. Takže to jsou papežova slova, které vyšly na oficiálním informačním portálu Vatikánu, Vatikán News, dnes 24. srpna 2022. Proč jsem si vybrala tento článek, který jsem vám chtěla přečíst? Protože v České republice máme ve vládě osoby, které se vyjadřují neskutečným způsobem i o nešťastných mrtvých, jako například právě o té dívce, která zemřela vinou bomby v autě. Takže tentokrát papež, ke kterému mám jisté výhrady o jeho některých aktivitách, ale tentokrát jeho vyjádření je tedy mnohem lepší a ličtější než vyjádření jisté paní, která má velmi důležitou roli v české vládě. No a ještě bych zůstala u Vatikán News, protože včera 23. srpna 2022 mě zaujala jedna zpráva týkající se vlastně majetku, movitého majetku Svatého stolce. Takže nyní cituji zprávu, která vyšla na Vatikán News. Papežův nový reskript. Veškerý movitý majetek Svatého stolce bude spravovat JOR. Krátký reskript papeže Františka zveřejněný v L'Osservatore Romano upřesňuje, že Institut pro náboženská díla má výlučnou odpovědnost za správu a že dikasteria, úřady a přidružené subjekty Svatého stolce tam musí převést veškerý finanční majetek a likvidní aktiva. Vatikán News.
Institut pro náboženská díla bude mít výlučnou pravomoc spravovat majetek a stane se gestorem veškerého movitého jmění Svatého stolce a souvisejících institucí. Vyplývá to z reskriptu papeže Františka, který dnes zveřejnil deník L'Osservatore Romano, tedy, jak už jsme řekli, 23.8.2022. František stanoví, že reskript má povahu autentického výkladu platných ustanovení a má pevnou a stálou platnost bez ohledu na cokoliv, co by tomu odporovalo, i když reskript předchází nebo se výslovně týká zvláštních věcí. Ústředním bodem papežského textu je článek 219, odstavec 3, Konstituce o kurii, praedicate evangelium, který je třeba vykládat v tom smyslu, že činnost správce a opatrovníka movitého majetku Svatého stolce a institucí spojených se Svatým stolcem je výlučnou odpovědností Institutu pro náboženská díla. Z tohoto důvodu musí Svatý stolec a spřízněné instituce, které drží finanční aktiva a likvidní aktiva v jakékoliv formě u jiných finančních institucí než u JOR, informovat JOR a převést je na něj co nejdříve. Nejpozději do 30 dnů od 1. září 2022. Papežský reskript vstupuje v platnost okamžitě po zveřejnění v deníku Svatého stolce. Takže tady vidíme, že veškeré finanční prostředky, movitý majetek a tak dále má přejít do papežské takzvané banky JOR. Takže co pak se asi děje? Chystají něco bankovní úřady, že chce mít veškerý majetek doma pod pokličkou?